Znatokopové. Který kout naší krásné vlasti obšťastní letos z oprázněnách svou přítomností? Otázal se kopita a mňouka spolužák byčiště. Zůstaneme doma, odvětil za oba žáky kopito. Ne, že bychom neměli kam jet, ale nic krásnějšího, než je naše rodné posázaví, prostě neznáme. Tak toho tedy znáte hodně málo, už klíbl se byčiště. Já jedu ke Strejdovi na samotou blízko písku. Je to přímo na Otavě, takže mám v úmyslu celé prázdniny rýžovat zlato. Zlato? Vyvalil oči mňouk. Co pak ty nevíš, že Otava je zlatonosná? Divil se byčiště. A mimo to v ní žijí i říční perlorocky. Budu li mít jen trochu štěstí, vrátím se domů jako boháč a kopím si nové kolo. Takových by bylo, ale ono to zřejmě nebude tak jednoduchý, prohlásil skepticky kopito. Bylo však vidět, že si tím není tak zcela jist. Kdyby byčiště náhodou uspěl, byla by to pro prestiž žáků Kopita a Mňouka těžká rána. Proto, když byčiště odešel, začali i hned horečně rokovat. Otava sem, otava tam, bručel Mňouk. Přesvědčil se už někdo o tom, není-li zlatonosná i sázava. Zřejmě tady rýžování ještě nikdo neskoušel. Můžeme to tedy zkusit my navrhoval kopito. O není vyloučené, že přitom najdeme i ty perlorodky. Ta bychom to ovšem museli vzít opravdu od podlahy a sázavu dokonale proskoumat, odvětil mňouk. A kdyby ses do toho chtěl dát? Co nejdříve, rozhodl kopito. Nesmíme ztrácet čas, abychom byčištěmu pořádně vytřeli zrak. Jenomže rýžovat zlato na sázavě nepozorovaně, v plné letní sezóně není maličkost. U řeky byla stále spousta rekreantů a rýžování by jistě vzbudilo značnou pozornost a v případě neúspěchu i obrovskou ostudu. A to si naši žáci nemohli dovolit. Jsem proto, zkusit to u pěti sosen, navrhl konečně kopito a zdálo se, že toto řešení bude nejvhodnější. U pěti sosen se totiž říkalo místu, kde se řeka zužovala mezi dvěma starými skalami porostlými převážně šípkovými keři. Jméno tomuto místu dalo pět křivých sosen, které se uchytily na jinak těžko přístupném břehu. Voda tu protékala daleko prudčí než na jiných místech a vytvářela nebezpečné slapy a víry. Bylo zde i několik hlubokých tůní, takže se sem odvážili, a to ještě velmi zřídka, pouze odvážní a dobří plavci. Zde tedy mohlo počínání Kopita a Mňouka ujít nežádoucí pozornosti. I když zvyšovalo potíže s provozem. Rýžova zlato se pochopitelně nedá holýma rukama a žáci nezbytné nářadí dostávali na příkrý břeh opravdu jen s všech sil. Dopravili tam dvě vědra, staré řešeto, několik cedníků, řadu plechovek od marmelády, pár benínek, lano s hákem a potápěčskou výzbroj, si již pomocí chtěli žáci odebírat vzorky z říčního dna v místech, která byla dosud určitě zcela neprobádána. Za tábořiště si Kopito s Mňoukem zvolili malou, nepřístupnou planinku, obklopenou hustým trnitým křovím. Přístup k ní si museli doslova prosekat a zamaskovali jej pak vykopaným křoviskem, zapuštěným do malé jámy. Občas kolem přejela sice kánoe nebo kajak s odvážnými vodáky. Ti však měli plné ruce práce, aby se nepřekotili a nenarazili na nějaký z vody vyčnívající balvan, takže nemohli věnovat pozornost svému okolí když byli žáci s prací hotovi a přehlíželi výsledek svého snažení, zamnul si Kopito ruce. Tady jsme poměrně blízko domova a přitom je to pustina jedna báseň. Zde nás hned tak někdo nevypátrá. Přistoupili k řece a začali si připravovat náčiní. Tu však ukázal Kopito přímo do středu řeky a upozornil mňouka. Podívej! Ostříží mňouku vzrak okamžitě zaregistroval cizí předmět, na který ho kamarád upozornil. Byla to veliká láhev z bílého průhledného skla. Unášeli prout, ale ne příliš rychle, nebo ti zdržovali víry, v kterých se láhev vždy chvíli točila jako káča. Zdá se, že v lahvi je nějaký dopis, vykřikl mňouk. To by byl první případ lahvové pošty v naší kariéře. Rychle za ní, zavelel kopito. Třeba je v ní nějaký důležitý vzkaz. Oba žáci téměř současně skočili do vody a ráznými záběry se rychle blížili k lahvi, která tančila v záludných peřejích. Mám je, zvolal mňouk, který se dotkl lahve o zlomek vteřiny dříve než kamarád. Vydrápali se na balvan uprostřed řeky a zvědavě odstranili zátku. V lahvi byl stočený svitek papíru, který Kopito dychtivě vytáhl, rozbalil a vytřeštil oči na jeho obsah. Rychlečti! čti, jukal mu přes rameno mňouk. Co tam je? Kopito mu mlčky světek podal a mňouk četl. Kdo to čte, je velký trouba. No tohle, vydechl mňouk. Toho mizeru, který to napsal, bych chtěl dostat do rukou. Já bych řekl, že nemůže být daleko, uvažoval kopito. A kdo ví, jestli nás i teď nepozoruje? Jeho domněnka byla téměř v zápětí potvrzena hlasitým smíchem. Ohlédli se a na skalisku u břehu řeky spatřili chechtajícího sebičiště. Kdo pak vám to píše, Greenhorni? Halekal a poskakoval přitom jako balecka. Snad ne, dokonce Robinson Crusoe. Jen počkej, byčiště, naše pomsta tě nemine, zahrozil pěstí kopito. Chtěl si boj, máš ho mít. Sil si vítr, sklidíš bouři. Budeš proklínat chvíli, když jsi nás urazil. Spoutáme tě, uložíme do necek a zakopeme zaživa v neposvědcené půdě u bytovní zdi. Zaječil mňou. Nezdálo se však, že by všechna tato vzletná a výhružná slova udělala na byčištěho nějaký hlubší dojem. Zbaštili jste to jako kojenci kropicovou kaši, dával naopak průchod své radosti. Dobře si pamatujte, vás já převezu, když si vzpomenu. A až se vrátím od Otavy s pytlíkem nugetů za opaskem, zbudou vám akorát tak vatě propláč. Radši odprejskni, než ti ujede vlak, radil mu mňou. Neměj péči, už klíbil se vyčiště. Budu mít ještě dost času, abych roznesl po celém městečku, že chcete v sázavě rýžovat za to. Posměšně žákům zamával, vyplázl jazyk, seskočil ze skaliska a zmizel v křoví. Tohle nevypadá dobře, soudil Kopito. Když se vyčiště rozjede, žádná moc na světě ho nezastaví. Třeba s tím ještě počká, protože si nebude jist. Zda přece jenom něco neobjevíme, utěšoval se mňou. Rozhlašováním by nám pak jen dělal větší reklamu. To je možné, ale pak nám nezbývá, než opravdu něco najít, prohlásil Kopito. S prázdnou se domů v žádném případě vrátit nemůžeme. Vrátíme se na břeh, zeptal se mňou. A co s tou lahví? Brať do ní ten lístek a pustí dál po vodě, řekl Kopito. Třeba se na to nachytá ještě někdo jiný hodili lahev zpět do proudu, skočili do řeky a zamířili ke svému tábořišti, kde na ně čekalo dosud nepoužité zlatokopecké nářadí. Není li zlato tady, tak jinde na sázavě už určitě nebude, řekl kopito, potěžkávaje vědro. A divil bych se, kdyby sázava zaostávala za nějakou otavou. Jde se na to, popadl mě k druhé vědro. Obrátíme dno řeky vzhůru nohama a něco přece najít musíme. Tak jednoduché to ovšem nebylo. Nabírali do věder písek a drobné kaménky, prosévali je, vyplavovali na řešetu a pečlivě prohlíželi, ale nic pozoruhodného nespatřili. Ani zrnko zlata se dosud na dně připravené bedinky neobjevilo, ani jediná perlorodka neuvízla v pasti. Musíme na to jinak, řekl po chvíli kopito. Zlato zřejmě nebude hned u břehu. Musíme dál do proudu. Brodili se tedy řekou až po pás, Vytahovali stále nová a nová vědra plná písku a kamení, ale stále bez jakéhokoliv výsledku. Jestli tady vůbec něco je, tak jedině na dně Tůní, dal se slyšet Mňouk. A tahat odtud písek nebude zřejmě maličkost. Potápět se na dno Tůní, o kterých se vyprávěly všelijaké hrůzostrašné historie, byl v skutku výkon, kterého se mohl odvážit jen dokonalý plavec. První vědro se podařilo vynést na břeh Mňoukovi. A kromě písku v něm byla i zrezivělá baterka. U pěti sosen se totiž mnoho vodáků udělalo a jen s námahou zachraňovali pak své tlumoky, které rychle klesaly ke dnu. Z některého z nich vypadla zřejmě i tato baterka. V pravidelném sledu následovaly pak další cesty do hlubin a všechny byly v jistém slova smyslu úspěšné. Mezi úlovky se postupně objevily patentní klíče, brýle, kapesní nůž, polobotka stanoví kolík a nakonec i umělý chrup. Mám nápad, řekl náhle kopito, když přehlížel ulovenou kořist. Uspořádáme v muzeu výstavu na dně Sázavském a tyto věci budou vzácnými exponáty. Vsaď se, že by to mělo úspěch. Pořád si mluvil o zlatě a teď najednou chceš vystavovat falešné zuby, bručel měl. To se mi opravdu nezdá. Lepší falešné zuby než totální průšvih mínil kopito. Není také vyloučeno, že ještě vytáhneme něco zajímavějšího. Proč bychom nemohli vytáhnout třeba námořní triedr nebo zlatou tabatěrku vykládanou slonovou kostí? Vidíš vždycky všecko moc růžavě, krotil ho Mňouk. Já typuju spíš takhle nějakou tu sponku do vlasů, popelník a cínového vojáčka. Cínový vojáček by se na výstavu docela hodil, soudil kopito. Chceme-li ho však vytáhnout, nesmíme už zahálet tady na břehu. Právě se chystali opět pod vodu, když zaslechli rytmické šplouchání vesel. V zápětí se ze zátočinu vynořilo kánoe s dvěma osobami, starším mužem a mladou dívkou. Plavidlo vedli zřejmě velmi neskušení vodáci, neboť se k nebezpečnému místu u pěti sosen blížilo velmi klikatě a trhanými poskoky. No, no zdar, vydechl kopito. Zdá se, že vylovíme další trofeje a to úplně čerstvé. Párek na loďce si konečně začal plně uvědomovat nebezpečí. Dívka vykřikla a muž se pokoušel dostat prudkými záběry pádla blíže ke břehu. Prout však byl příliš silný a Kenya se řítila přímo na kámen, na kterém nedávno Kopito s mňoukem zkoumali připlavenou lahev. Dívka se vstyčila a kánoje se prudce rozkymácela. Pro pána krále, madám, nevstávejte, zaječel mňouk, ale bylo už pozdě. Po prudkém dívčině pohybu se Keňa převrhla a oba sváteční vodáci se ocitli přímo uprostřed jedné stůní. Tak a je to, konstatoval klidně kopito. Ještě, že koupel v tomto ročním období je docela zdravá a osvěžující. Člověče, vykřikl náhle mňou, děti tunťové zřejmě nedovedou vůbec plavat. Muž s dívkou nebyli sice vyložení neplavci, ale vír je neustále strhával a bylo zcela jasné, že bez cizí pomoci se na břeh nedostanou. Kopito s Mňoukem nezaváhali ani okamžik. Odhodili zlatokopecká vědra a vrhli se do vody. Ve chvíli doplavali až na místo neštěstí a každý se ujmul jedné z obětí, které kolem sebe zoufale tloukly rukama i nohama. Kopito a Mňouk už měli v záchraně tonoucích určité zkušenosti, a tak bylo jejich úsilí nakonec korunováno úspěchem. Muž i dívka se ocitli v bezpečí na břehu. Když se po chvíli zpamatovali ze šoku a z nadměrného požití sázavské vody, Nastalo veliké děkování a velebení zachránců. Muž se představil jako akademický sochař Saza a dívka byla jeho dcerou. Saza si chtěl připomenout své vodácké mládí a zapomněl, že 20letá přestávka ve sportu ještě nikomu neprospěla. Pokud jde o dívku, ta se seděla v kánoji poprvé v životě. Máte veliké štěstí, že jsme tu právě ryžovali zlato, poznamenal kopito. Jinak byste se v těchto místech těžko někoho dovolali. Vy jste rýžovali zlato a tady, divil se sochař. Tím vším je vlastně vinen byčiště, začal vysvětlovat mňouk. A když si sochař pozorně vyslechl celou historii, slíbil žákům, že určitě dopadnou mnohem lépe než sebevědomí byčiště, který si za zlato vyrýžované v otavě zřejmě nepořídí ani to nejlacnější lízátko. Když se sochař s dcerou poněkud zotavili a usušili oděv zvaků, které jim kopito s mňoukem vylovili, rozhodli se, že už budou pokračovat v cestě raději vlakem, aby zbytečně nepokoušeli osud. Žáci jim slíbili, že Keňu dopraví do městečka, kde ji uskladní, dokud si pro ní zase nepřijedou. Zachránci si se zachráněnými vyměnili adresy a srdečně se rozloučili. Za týden vyjížděli kopyto s Mňoukem na výlet do okolí na zbrusu nových favoritech, které jim věnoval vděčný sochař. Až nás uvidí byčiště, určitě pukne vstekem a závistí. Poznamenal do škodolibě. Já bych mu sice nové kolo docela přál, ale když si představím, jak se na nás vytahoval. Na takovýhle kolo by musel rýžovat při nejmenším deset let, hněl se mňouk. Ale jako známe, nevydržel to ani dvě hodiny. Já si ale přece jen myslím, že na té sázavě by se někde zlato najít mohlo. Prohodil náhle Kopito. O zlatě už ani slovo, okřikl ho mňouk. Mně ten jeden pokus docela stačí a oba zlatokopové si šťastně zavískli, šlápli do pedálů a uháněli vstříc modravním dálkám.